Dobrý den, začíná další díl magazínu Praha v pohybu, ve kterém vám i tentokrát představíme méně známé sportovní disciplíny. Vítejte u obrazovek. Dračí lodě představují stále přitažlivější druh sportu pro širokou skupinu lidí. Nejsou totiž jen příležitostí ke zdravému pohybu, ale mají zvláštní schopnost stmelovat lidi. Když řekneme dračí lodě, vybaví se nám určitě velmi dekorativní a roztodivná plavidla na rybnících, jezerech či řekách. Ale tak to úplně není. Dračí lodě jsou sport. A to jak letní, tak i zimní. I když zimní podoba soupeření je poněkud jednotvárná. Tréninky máme třeba v pražském klubu dračích lodí dvakrát týdně v průběhu letní sezóny a jednou týdně v průběhu zimní sezóny, kdy trénujeme jak v posilovně, tak ale na pádlovacím bazénu, takže i ta zimní příprava je důležitá. Ale jinak dračí lodě jsou hlavně sport letní, kde se jezdí teda na normálních tratích, na vzdálenost, na tratě 500 000 metrů a je to celosvětově rozšířený sport. Dneska už ve více než 50 zemích sportuje asi 50 milionů lidí a je to opravdu hodně masová záležitost. Je to týmový šport, stretáváme se nielen na tréninkoch, ale i po tréninkoch, že je to taký relax od všetkých starostí, problémov, že dobíja nás to. Bez známých dekorativních prvků jsou dračí lodě jen obyčejná plavidla, do kterých nesmíte nacákat moc vody. Proč se jim tedy říká dračí? Původně pochází z Asie tento sport a je to vlastně spojeno s takovou legendou, podle které údajně se měl jistý státník, vezmu to hodně stručně, ale měl spáchat sebevraždu skokem do řeky a údajně ho z té řeky měl vynést do nebe drak. A protože to byl velmi oblíbený státník, tak na jeho počest začali rybáři vyjíždět na vodu a připomínat si draka připevňováním symbolu draka na ty obyčejné rybářské lodě. A postupem času se z toho stal sport, kdy lodě už nejsou rybářské, ale jenom dračí. Věra Dušková, Televize Praha. Nic nevidíte, ale přesto se snažíte odpálit míček do branky svého soupeře. Tak jde jednoduše popsat hru nevidomých, nazvanou Showdown. Přiblížíme vám ji v následující reportáži. Showdown neboli stolní tenis nevidomých vznikl původně v Austrálii a postupně se rozšířil do celého světa. Hraje se s dřevěnými pálkami a plastovým míčkem, naplněným ocelovými broky, přičemž soupeři mají zakryté oči neprůhlednými brýlemi. Někdo hraje hodně rychle, někdo hraje zase jakoby tvrdě, vyloženě utloukanou. Někdo hraje takticky, že ty střely jsou po každý jinak a myslí u toho a snaží se číst toho protihráče, z které strany je slabší a podobně. Někdo hraje zase hodně pomalu, dá se využít cokoliv, spíš dneska už ten trend je spíš takový hodně rychlý a hodně tvrdý. I zde je povoleno určité blafování soupeře, hráč ale nesmí se střelbou dlouho otálet a míček se nesmí zastavit na více než 3 sekundy. Má se dát tím, vlastně, že ten míček vlastně se dá vlastně jakoby na chvilinku zastavit a vlastně ten míč vlastně není slyšet. A pak tu nejobdělanější dobu vlastně vystřelit, když to vlastně ten soupeř nečeká. Nejlepší hráči ovládají střelbu zápěstím a dokáží svým sluchem a odhadem velmi dobře číst svého soupeře. Tak nejtěžší asi bylo jako naučit se poslouchat ten míč vlastně, ta reakce na ten míč a pak postupně se přidávat to hraní. No. Takže vylepšovat ty své údery, poslouchat vlastně, kde ten míček prostě je, abychom dávali více gólů než soupeř. Hraje se na dva vítězné sety do 11, s tím, že hráč musí mít rozdíl 2 bodů nad soupeřem. Když se trefíte do té branky, tak máte 2 body, všechny ostatní body jsou takzvané osobní chyby, které jsou za bod. Tento zajímavý sport není striktně určen jen pro zrakově handicapované. Stolní tenis nevidomých může vyzkoušet kdokoliv, ať v pozici hráče či rozhodčího. Stačí kontaktovat sportovní klub pro zrakově postižené, který sídlí v Praze. David Vilček, Televize Praha. K
krasojízda na kole. To je nepříliš rozšířený sport, který v Česku vznikl v roce 1884. Vůbec první mistrovství zemí koruny české v krasojízdě se ale konalo o něco později, a to až v roce 1903. Více o tomto sportu v reportáži kolegyně Natálie Forsterové. Odvaha a dobrý balanc. To jsou dvě základní věci, které by vám neměly chybět, pokud se chcete věnovat krasojízdě na kole. Jedná se o jedno z odvětví cyklistiky, které má v České republice dlouhou tradici. V rámci této disciplíny mohou závodníci soutěžit v krasojízdě jednotlivců, dvojic a čtveřic. V České republice to má historicky dlouhou tradici i vlastně díky bratrskému sportu kolový, kdy nás reprezentovali bratři Pospíšilové, kteří vyhráli 20 titulů mistra světa a možná trochu zastínili i ty výsledky krasojízdy, kdy medaile nebyly takhle nepřetržitě sbírány, ale vždycky se občas něco urodilo a ten úspěch tam byl. Velkou nadějí české krasojízdy na kole je v současnosti teprve 15-letá Štěpánka Řasová z oddílu TJ Pankrác. Kolo je furtošlap. Takže to znamená, že může jít i dopředu, i dozadu, nemá brzdy ani přehazovačku. A má navíc stupáky tady, takhle. A to sedlo je taky asi trochu jiný. A ty řidítka mají tady takhle z gumy, aby to, nebo jako to je i na normálním kole, jsou to speciální gumy, aby se tam líp stoupalo. Každý má jinou gumu, jako na těch řidítkách, podle toho, co se mu hodí. A asi i ten rám je takový jako jinak tvarovaný, je určitě užší, aby se do něj dalo stoupnout třeba. Štěpánku Řasovou přivedl k závodění její tatínek, který se krasojízdě na kole věnoval v minulosti závodně. Nyní vede na Pankráci pražský oddíl, který je v současnosti jediným svého druhu v metropoli. Sbíráme děti z okolí i mimo pražský a jsme momentálně největší oddíl v České republice v krasojízdě. Začínáme celkem brzy, tak začínáme s dětmi tak kolem 6. roku a rozhodně neučíme jezdit na kole, takže ideálně, když už umějí jezdit na kole, mají odvahu a nebojí se a mají hlavně houževnatost a píly. A houževnatost i odvaha Štěpánce Řasové rozhodně nechybí. I přesto, že ji před 7 lety srazilo auto, dokázala se opět vrátit na kolo a také na přední příčky v tomto odvětví. Natálie Forsterová, Televize Praha. Mass wrestling, neboli silové přetahování. Rodištěm tohoto sportu je Jakutsko, jedna z republik Ruské federace. Právě ruští sportovci patří ke světové výkonnostní špičce. Uspět mezi nimi se podařilo pražskému strážníkovi, Patrikovi Navarovi, který na mistrovství světa v Jakutsku získal stříbrnou medaili. Jak vypadá jeho trénink, se teď můžete podívat. Zápasníci sedí proti sobě zapření o prkno a vzájemně drží dřevěný kolík, který se snaží přetáhnout na svoji stranu. Tak lze stručně popsat mass wrestling neboli silové přetahování. Přestože je důležitá hlavně síla, o vítězství nakonec rozhoduje pružnost a dobře provedená technika. Je velký rozdíl, pokud člověk bude jenom sedět a tahat jakoby rovně, tak se proti tomu jednak dá celkem dobře bránit, že se stačí jakoby propnout v nohách, oddálit těžiště a člověk takhle je schopný, i když je slabší, tak udržet mnohem silnějšího zápasníka. Potom, pokud je třeba